rozumu, dovolte mi ještě aspoň 3 minuty. První uchazeč, Jakub Moučka, tkadlec zde, má 50 za zády. Zpíval 3 písně, ale melodie přecházela do mnoha jiných písní. Četl z Evangelia Jana s 10 chybami. Konkurs na učitele, jo? Někdy 1720, 1730. Druhý, Václav Stenograd, Krejčí z S, stařec 60letý, měl raději zůstat doma. Zpíval 2 písně. Hlas má jako pečící tele, maje číst 3 rukopisy, přiznal se, že neumí. Neříkám, že to byla typická úroveň českého školství, ale jak by to byla hrozná. O to víc si musíme tak si cenit toho zdravého selského rozumu českého venkovského člověka, protože po všech stránkách, to byl člověk, který ty bez čítanek, bez psaní, počítání dokázal obrovské věci.